Ahoj, jmenuji se Monika a pomáhám kadeřníkům nakopnout jejich podnikání. No a protože vás všechny učím, že má být kadeřnice i upravená, protože nejhorší je, když lidi chodí ke kadeřníkovi a ten vypadá jako koště, tak tam ta důvěra není. Zubařovi byste taky asi nešli, ten který bude mít vyhnilý zuby. Takže já, když už je mám mastný a i když ty konce natočený vypadaly ještě hezky, tak u hlavy fakt už bych mohla smažit řízky, tak řeším to takhle, dělám si culíček, jednoduše prostě hlavně tam nejít neupravená. Tak, pro dnešek tohle, tak to je první věc, jak řeším teda vlasy. A druhá věc je, že nesmíme smrdět samozřejmě a na to já používám antiperspirant od Rituals, krásně mě voní a hlavně hodně vydrží. To znamená, že opravdu se nepotíte. Samozřejmě ještě se trošičku musím dát dokupy v obličeji, ale nezapomeňte, kadeřnice musí být upravená a musí být voňavá. No a co vy, kolegové kadeřníci, jste Kovářovic Kobyla, nebo jak to řešíte s úpravou vlasů do práce?